Cvičení 5 Tibeťanů. 5 cviků, které se cvičí rozfázovaně. První týden se začíná opakováním 3krát každý Tibeťan. První Tibeťan. K nádechu rozpažit, s výdechem se 3krát otočíte doprava kolem vlastní osy. Vyrovnáme tlak v hlavě, stabilitu, podíváme se do okýnka. Povolit. Otáčíme se doprava kvůli pravotočivé energii. Druhý Tibeťan. Leže na zemi, na záda. Při paži spojíme chodidla. Přitlačte bedra k zemi. S nádechem přitáhneme bradu k hrudní kosti a současně zvedneme nohy. 3krát za sebou. Nádech a s výdechem zpět. Po druhé, nádech nahoru, výdech zpátky a po třetí, nádech, výdech zpět. Pokud neudržíte bederní páteř na zemi, rozfázujte se. Poprvé zvedneme skrčené nohy, přitáhneme bradu k tělu, dopneme nahoru, s výdechem skrčíme v kolenou, položíme nohy na zem, hlavu vrátíme na zem. Ještě jednou přes skrčená kolena. Nádech, dopni a s výdechem zpět. Přitáhneme kolena, zhoupneme do sedu a přejdeme k třetímu Tibeťanovi. Klekneme na kolena. Kolena máme pod kyčlemi, ne u sebe. Položíme si dlaně na stehna. Srovnat záda. Jenom bradu pustíme k tělu. S nádechem vypneme hrudní kost, jedeme rukama pod zadeček, hlava do záklonu a vzpaži. S výdechem vracíme ruce pod zadeček, choulíme ramena a brada k tělu. Po druhé nádech, výdech zpět, po třetí, výdech zpátky. A zde máme první vyrovnávací polohu. Pozice dítěte, kolena k sobě. Schoulíme paže podél těla, opřeme čelo o zem, 3krát nadýchneme do bederní páteře. Kulatě zpátky do sedu. Čtvrtý Tibeťan, takzvaný most. Ťapky opět si dáme na šíři kyčlí. Opřeme vedle těla, špičky rukou před. Necháme dopnutá kolena, dopnuté paže. S nádechem nazvedneme zadeček nahoru, pustíme hlavu do záklonu, s výdechem vrátíme zpět a hlavu pustíme k hrudní kosti. Po druhé dopředu nádech. Zpátky výdech. Po třetí, nádech nahoru. A výdech zpět. Druhá vyrovnávací poloha, takzvaný voska. Pokrčíme kolena, kolena do podpaží, vyvěsíme hlavu, prodýcháme bedra. 3krát nádech, výdech do beder. Přejdeme na bříško. Srovnáme záda. Dlaně vedle ramen. Fajfky. Ohněte si fajfky. Výchozí pozice kobra. 3krát za sebou. 5. Tibeťan.
S výdechem zadeček nahoru, protlač paty do země. Nádech, boky na zem. Po druhé. A po třetí. Výdech, nádech. To je celé. První týden cvičíme 3 opakování každého tibetanu. Přidáváme po 2. Druhý týden 5, třetí 7 a tak dále. Až do 21. Pokud onemocníme, vrátíme se o 2 tibetany zpátky. Pokud byste se nedostali až na 21 tibetanů, nic se neděje. Budete cvičit tolik, při kolika se cítíte příjemně. A to je všechno.